Krásný den přeji, mé jméno je Mariana a nyní se nacházíme na dalším zrealizovaném interiéru u Prahy. Zde se jedná o rekonstrukci rodinného domu, na které jsem se z velké části podílela. Tvořila jsem návrhy skoro celého domu, následně jsem dodávala podlahovou krytinu, obklady a dlažbu včetně montáže, veškeré vybavení koupelen, svítidla, sedací soupravu, vnitřní stínění a samozřejmě v tomto interiéru nechybí moje postel a moje kamenné stolky. Následně jsem klienty propojila se svým truhlářem, který vyráběl veškerý nábytek na míru. Celý interiér je laděný do teplých odstínů dřeva, matné černé a antracitové barvy. Hodně jsem pracovala se zrcadly v kombinaci s nepřímým osvětlením. Táto předsíň obsahuje velké množství úložného prostoru na boty, sezonní věci, nadstandardně velké zrcadlo a také prostor na sednutí. Společný prostor jsem musela napojit na stávající kuchyňskou linku, takže jsem k tomu vytvořila obývací část s jídelnou. Celá obývací stěna za mě je velmi designovým prvkem, který na sebe okamžitě upozorní. Zde můžete vidět kombinaci dřeva, kamene, nepřímého osvětlení a zrcadla. Všechny tyto dekory se následně prolínají v celém interiéru. Ve spodní koupelně je také použitý prvek mramoru v kombinaci s teplými odstíny dřeva. Dále jsem zde použila bílé baterie, přijde mně to jako čisté a decentní řešení. Samostatné WC je ve stejné kombinaci jako spodní koupelna. Horní koupelna je laděna do více elegantního stylu a tak jsou zde použité obklady s onyxovou kresbou, kulatý tvar skřínky a umyvadel a kulaté zrcadlo. Zajímavým prvkem je toto žebrování, které můžete vidět na skřínce a také na zrcadle v kombinaci s LED páskem a celý ten truh se může dokonce otevřít.
V ložnici jsem navrhla svoji boxspringovou postel s designovým čelem, která je dominantou tohoto celého prostoru. Jsou zde použité jemnější odstíny než v celém domě, ale samozřejmě, že jsem nezapomněla na laťky, které propojí celý interiér. Také se v domě řešila šatna a ložnice. V šatně jsem navrhla opravdu velké množství úložného prostoru, včetně ostrovku, který působí opravdu velmi luxusním dojmem. Všechny patra rodinného domu spojuje úplně nové navržené schodiště. Původní samonosné mohutné schodiště do podkrovy jsme nahradili vzdušným schodištěm na kolové konstrukci. Touto cestou bych ráda poděkovala svým zákazníkům za úžasnou spolupráci. Pokračujeme s nimi na dalším projektu, takže se už opravdu těším. Jsme opět na konci našeho dalšího videa. Děkuji, že jste se dokoukali až sem. Mějte se fajn!